vlastně máme po, řekněme, vyřízení demoličního výměru, vyřízení stavebního povolení, prošli jsme celou stavbou, zatím tady sedíme docela v dobré atmosféře, zeptám se takovou nevšední otázkou, co se vlastně nepovedlo na ty naší spolupráci, jako takový. Tam asi se nevybavuju vyloženě nic, bylo tady pár, budu říkat, možná i momentů zábavných, že se tady pár věcí jako nepovedlo, třeba když tamhle byl nějaký příčník a my jsme asi ho měli špatně označený a řidič náklaďáku ho minul a se tam urazil budku, takže to je taková kolize, ale nic závažného. Co se tady nepovedlo? Asi nic, všechno fungovalo skvěle za mě. Tak to mám radost. Tak můžeme vypnout kameru, teďka můžeme vidět tu upřímnou část. To už byla kamera, jo? To už byla asi kamera, jako takováhle. Zeptám se, spíš tak trošku jakoby za vás, k čemu ta hala vlastně má sloužit? V čem vás vlastně ona má posunout? Tak je to 2000 metrů nebo skoro 2000 metrů čtverečních skladovací plochy. My jsme tady měli haly, které byly staré možná i 50 let. Nevyhovovalo to. Bylo to prostě plechový boudy, dokonce dřevěná bouda, daleko méně metrů čtverečních, možná polovina, ani ne. Takže to všechno šlo k zemi a rozhodli jsme se postavit pěknou novou halu na skladování peří, tak jak to tady vidíte. Zeptám se, teďka možná trošku jako napovím konkurenci, ale asi mi to moc nevadí. Plánujete i něco dál? Takhle tady nějaké rozrůstání? Určitě. Máme investiční plány a do budoucna se tady bude přistavovat nová třídírna, to je 24 metrů vysoká budova, něco podobného, co je vidět vlastně tamhle. A nebude to teda už na čtvereční metry takovýhle rozsah, ale zase to bude docela náročný, že to bude vysoká budova. A o zkušenosti s váma nebo s firmou MOX dohromady určitě vás rádi k tomu přizveme, jo? Abyste se na tom podíleli nebo minimálně vystřelili nabídku na nás. Určitě, jo? to bychom byli jedině rádi. Vy jste to trošku nakousl, my vlastně se prezentujeme tím, že jsme schopni těm zákazníkům zařídit úplně všechno, od projektu stavebního povolení a kompletně stavby na klíč. Na druhou stranu já vždycky říkám, že to není jenom o nás, co děláme přímo my jako Chytka, tak je vlastně výroba ocelové konstrukce, montáž skeletu. Vy jste to nakousl, ty ostatní firmy, s tím jste byl spokojený, s těma našimi přátelými firmami, konkrétně pan Krejská? Obecně, pan Krejsku bych jmenoval hlavně, obecně prostě poctivý přístup, cokoliv, když se něco zamotalo, protože tady těch negativních věcí moc nepamatuju, protože vždycky, když se něco zamotalo, jako se to děje po každý při složitějších projektech, jako je tohle, tak prostě my razíme heslo, že se dá domluvit cokoliv. Když se bavíme slušně, otevřeně, nic se neschováváme, nic nezastíráváme, takže domluvíme úplně všechno. A vlastně ať už s váma nebo s panem Krejskou, všechno vykomunikované bylo zrealizované, bylo to bez emocí nějakých negativních. Já si troufám tvrdit, že to máme dokonce až na přátelské bázi v současnosti, zejména s panem Krejskou, on třeba má rád starý auta, že jo, takže tam jsme si docela ponotovali, takže musím jenom pochválit. Jo. Zkušenost fakt dobrá, co se domluvilo, to se zrealizovalo. Jo. To, že se občas něco nepovede, nevybavuju si nic teďka, kromě tady toho jednoho malého incidentu s řidičem, co nekoukal. Nevybavuju si nic, na co bych jako negativně vzpomínal. Bylo to prostě udělané. Za mě super. Jo, spolupráce. Jo, ono možná, proč si ta spolupráce podle mě sedla, tak ať to může znít na začátku trošku zvláštně, tak jsme trošku možná podobné firmy, nebo my aspoň tvrdíme, že ty ocelovky chceme dělat poctivě, s nějakým lidským přístupem a dbat na nějakou kvalitu. A mně vlastně přišlo, že to je podobný u těch vašich peřin, jako takovýhle. Určitě, to razíme. Tohle to já si myslím, že už to ani dneska nejde. Jo. Prostě když se k té práci přistupuje poctivě a je u toho dobrá atmosféra, vybudují se u toho dobrý vztahy, tak prostě neexistuje, aby se to nepovedlo. A to jsme přesně my a ve spojitosti s váma vlastně. A byl to i jeden z parametrů, když se dělalo vlastně výběrko, že já to nedělám čistě jenom o tom, kdo dá nejlepší nabídku nebo nejlevnější cenu. Myslím si, že by to takhle nemělo být. Ale aby si to sedlo chemicky, jak říkám já, aby si to sedlo, ty lidi. Jo? A potom opravdu to funguje. A to se tady stalo a povedlo a nemám s tím vůbec žádný problém vás přizvat k další práci. Jo, prostě. Super. Jo? To je pro nás vlastně ta vizitka, kterou chceme mít dál a proč tady vlastně teďka takhle nějak sedíme. A není to strojený, jo? Fakt to tak je, jo? Prostě kdyby to nefungovalo, tak bych vůbec nepřemýšlel vás přizvat dál, ale tímhle je to téměř 100%, že prostě vás přizvu minimálně k nějakému výběrku a uvidíme, jak se povinna snažíte. Jo. A zase se snažíme trošku, ať to dopadne dobře.
Vy když jedete, jenom se zeptám, vy když jedete vlastně stavbu, vy s tím Moxem nebo s panem Krejskou spolupracujete často, nebo jak to je? Jo, dost často. Co se týká, řekněme, projektu stavebního povolení, tak přes něho jde třeba 60-70% našich projektů. Co se týká té generální dodávky, tak těch zakázek, jako jste vy, za stolik jako nemáme, jako takovýhle, těch máme třeba 3-4 ročně. To jsou jako velký zakázky pro vás, jo? A to jedeme s panem Krejskou, protože zase to musím erudovat ho i trošku jako já. Tam je prostě neskutečný jako technický background, jako takovýhle. A s tím, že už je ta spolupráce jako sehraná a do určitý míry i ti jeho kluci to jako dělají jako poctivě. No. Chcou, aby i ten výsledek té práce byl takový, jako chceme my, což je v dnešní době taky trošku jako někdy těžké najít někoho, kdo to takhle. Tak já bych to tam skoro podmínil, že když se bude něco dělat, tak aby u toho byl vlastně Mox a hlavně teda pan Krejska, s kterým mám úplně stejný pocit. Prostě, jo, který. Prostě řeší, jo. A když se něco zamotá, neříká ne, neodmítá, nevysvětluje, proč to nejde prostě a prostě se řeší, jo. Takže je to super. V tomhle je to jako super, je to vlastně to, co někdy trošku třeba mě na začátku učil jako pan Krejska, on říká, jako, nebo pan Chytka, že vlastně ty problémy na těch stavbách jako jsou, tam jsou prostě komplikace a je to proměnná věc jako takováhle. Ale je to o tom, že jsme prostě jako lidi a k sobě přijdeme a řekneme, hele, vznikla tady tahle situace z těchto důvodů a chceme jít nějak řešit. My to máme úplně stejný. Řešíme jak ano, neříkáme jak ne a prostě víme, že obvinovat jeden druhýho, kdo udělal chybu, vlastně nikam nevede. Bohužel to teď vidíme všude kolem sebe. Jasně. Jeden druhý obvinuje, nic se neposouvá, dále nikoho to nezajímá. Takže vlastně víme, že to musíme vyřešit. Jo? A chceme to řešit, jo? Protože prostě to nikam nevede. A u toho ještě udržet dobrý vztah, protože když mají lidi dobrý vztah, tak se jim chce prostě, jo? Jeden pro druhýho něco udělat, jo? A to samé platí o firmách. Kdyby to tak nebylo, tak prostě to nefunguje. A máme historické zkušenosti, když jsme tady začínali kdysi, tak to tady bylo hnaný jenom přes nejlevnější nabídku, přes prostě všechno super levný. Chemicky to vůbec nepasovalo, to jsem tady nastupoval už je fakt jako 13 let, když se stavila hala vzadu. A z toho byly jenom problémy prostě. Dokonce jsme fungovali s takovým zádržným a takovýhlema věcmi, jsme museli tlačit na ty dodavatele. U vás myslím, že nějaký zadržení domluvený bylo, ale já se vůbec jako ani nepřemýšlel. Já jsem to prostě celý, všechno jsme zaplatili. A pak mi to úplně došlo, že se vlastně ani neřešil zádržný na konci. Jako, takže prostě, protože prostě vím, že se to vyřeší. Jo. A je to fakt k tomu přístupu. Jo. Zavoláme si a řeší se. Jo. Takže já tam vůbec nepochybuji, kdyby tady něco prostě vyplynulo, což nepředpokládám. Nebo vlastně malinko tady bojujeme s tím podpískovaným svahem, že se nám to sesouvá, ale i tam prostě pan Krejska prostě je zapojený. Proaktivně to chce. Proaktivní, chce to řešit, dokonce tady dopadlo, takže jsem to jako zastavil, že ten svah nestabilní, písečný, že tady je vlastně písečný podloží, vůbec nevíme, kde se to tady vzalo. Jasně. To je možná ta kuriozita. Že jsme tady hrábli do země a nic jiného pod náma není než písek a vůbec nevíme, kde se to tady vzalo. Jsme to zjišťovali, tady mraky písku. Což teda na ten svah nedělá dobře, tak jsem panu Krejskovi řekl, ať už to neřeší, že si to dořešíme sami nějakýma drenážema prostě a uděláme si to, protože ty zkušenosti máme, že jsme tady pod kopcem a ty drenáže už jsme tady dělali, protože nám vlastně spodem podtejkalo do skladu, takže víme, jak to vyřešit a uděláme to prostě sami už. Jo. A to i je jakoby důkaz vlastně toho dobrýho vztahu, že vlastně se tady nehoníme mezi sebou a neříkáme prostě, hele, tohle jste fakt nedomysleli, to jde za váma na vaše náklady. To jsme nedomysleli společně, jo, prostě, to pískový podloží. Jo. Takže oni už se na tom zatrénovali, no, vy vlastně ne, ale firma Mox si na tom zatrénovala. Je to lepší, není to 100%, ale my už si to vememe normálně za svoje a ty drenáže si tam doděláme tak, jak potřebujeme. Jo. Takže tak. Ono je to možná i o tom, že, jakoby, že tím, jak i firma Mox a my nejsme zas tak megalomanský firmy, tak pro nás, řekněme, ta zakázka je to takový ten náš jako příběh. Je to vlastně, nechci říct ten náš odkaz, to by znělo až moc jako nadnešeně, ale je to vlastně to, že my tou zakázkou jako žijeme a že si ji vlastně vážíme, že jsme se mohli dostat. A kvůli tomu jsem si vás vybral mimochodem, jo? Že nejste žádný velký nadnárodní podnik, který ho to vůbec nebude zajímat, ale že to bylo vidět, že ten projekt pro vás je prostě zajímavá věc. Jo? A je to většího rázu. Jo. Byla to příležitost, kterou jsme prostě chtěli zvládnout. A jste Češi, jo, prostě to je další věc, jo, prostě, takže to já jsem tady nechtěl nějakou německou nadnárodku prostě, jo, to jsem nechtěl, pro kterou to nebude znamenat nic, odškrtnutá fajfka, jede se dál. Takže to byl jeden z důvodů, proč jsem vlastně vybral vás, jo, takže tak. Dobrá, tak co, Maro? Chceš ještě zhodnotit, jak se ti spí v peřince? To bych vlastně mohl. To tam měli napsaný, tak. To jsme vlastně měli, no.
Jako, A to se tady stalo ale. Počkat, ještě než zhodnotíte, tak vlastně tady byla hromada lidí, se tady vystřídala, aha. včetně vás. Jasně. A jako všichni, většina z nich tady odsaď odjela s péřovou peřinou a polštářem, jako, takže jste vybavený, máte vybavený zaměstnance. My jsme vybavení všichni. Já jsem to vlastně, když jsme semka jezdili původně, tak jsem se stěhoval do nového bytu, takže jsem si říkal vlastně, ale pořídím nový peřiny. A mě to vlastně i lákalo a musím říct, co, a nevím, jestli je to reálný benefit jakoby té peřiny, vy mi to možná potvrdíte, je to, že to soustavně drží teplo, jak je to asi kachní husí peří. Tak já jsem dřív zápasil s předchozíma peřinama, že tam vlastně víceméně furt mě byla buď zima, byl jsem odkrytý, anebo jsem se přikryl a jakoby přehřál jsem se. A tohle jakoby drží to moje teplo. Je to vlastně efekt toho peří jako takovýhodle? Je to tak, no. Ta příroda to prostě nadizajnovala a to se nedá překonat. Takže je to hřeje, když jako to říkají vlastně zákazníci, vy jste zákazníci a to je to, na čem to celý stavíme. Jo? Prostě to by bylo na dlouhý vyprávění, bychom tady mohli strávit celý večer. Ale prostě příroda je nepřekonatelný designér a tato má vymakaný. Jo? Aby se o ty zvířata vlastně, který to nosí na sobě, aby se postarala. Jo? Takže, a my vlastně my to zužitkováváme a vyrábíme z toho prostě polštáře a peřiny, který přesně takhle fungují. Aniž bych vám to musel vysvětlovat a tlačit, tak jste mi to vlastně teď řekl sám, jako, a to je pecka. Je to vlastně pocit, který jsem z toho jako měl a vlastně mě se líbí pak celý ten příběh toho, že to je něco, co tady jako dlouhodobě fungovalo a má to příběh, ale zároveň to má i ten efekt, že jsem s tím byl jako spokojený. A jak vlastně dneska už, když jsme tam chodili po firmě a začínali jsme, tak jsem říkal, že si pořídím z radosti jako další. Dneska tady nemáme na prodejkyni, ale má volno, je léto, ale kdykoliv. Jo. To je zase další benefit lidí, co se poznáme nablíž kolem sebe, tak rovnou říkáme, volejte nám prostě napřímo a něco vymyslíme. Až pojedete kdykoliv kolem, je tady krásně. Jo. Takže to je další benefit, že prostě lidi, co známe, tak prostě to postavíme do nějaký osobní roviny už klidně a stačí zavolat klidně na ředitele a zastavit se a paní, mám tam učit něco vymyslí a už je na tělo. A fakt to je dobrý, to, co jste teďka řekl, že to funguje. Takže to je ten efekt, který jsem z toho fakt pocitoval. Jako takový. Dobrý slyšet. Dobrá. To možná vemu od vás, to video teďka. No, my jsme říkali, že to uděláme takový společný jako promo, že vlastně jakoby, ať to není jenom takový to strojený, jakože... Ani bych to jako nepotřeboval, spíš jsem to bral jako, že to opravdu funguje. No, a to je za mě super věc. Čeho jste se před stavbou nejvíc báli? Jestli jste se vlastně něčeho báli, byli jste skeptičtí té výstavbě, něco vás strašilo trošku? Tak jako vždycky, no, prostě když začínáme něco stavět, tak asi obstrukcí, no, ty povolení, vyběhání všech těch vlastně povolení od těch autorit. A tady znova musím vyzdvihnout pana Krejsku, který to vlastně se svýma lidma nebo sám prostě vyběhal, spunktoval a dělali jsme tady s těma autoritama toho fakt minimum napřímo. Jo. Teďka kolaudujeme zase, musíme nazbírat nějaký dokumenty, musíme prostě dodat v termínech něco, ale určitě to není tak, jako kdybychom si to měli vyběhávat sami. Takže moje vždycky obava, když začínám něco nového stavět nebo budovat, tak jsou prostě přehnaná byrokracie. Jo. To je můj největší strašák. Jo. Papírová válka. Já nejsem prostě administrativní typ, nemám rád formuláře, považuji to možná až přehnaně za zbytečnost a od tohohle všeho jsme byli jako ušetřený, nebo většinou ušetřený, takže taky za mě super. Jo. Je to vlastně vždycky součinnost s tím investorem jako takovýmhle, ale je to vlastně, řekněme, ta péče, se snažíme my samozřejmě roztlačit ten vlak pro tu výstavbu jako takovouhle, ale vlastně udělat tu službu, kdy často pro někoho to by byla překážka, která ho může zpomalit nebo zastavit v tom rozrůstu. Jo. A já věřím, že to neslyšíte poprvé, protože prostě... Jo, je to ta přidaná hodnota třeba, kterou jako tvoříme. Že ty úřady prostě jsou strašák pro každýho, kdo chce něco dělat. A když v tom nedělá denně, tak se v tom prostě utápí, v té přehnané byrokracii. Takže tohle to byl hlavní strašák a vždycky bude pro mě. A budou vyhrávat vlastně výběrka firmy nebo lidi, kteří to budou umět nám odlehčit, aby jsme to nemuseli vyběhávat napřímo. Jo? Takže to je další benefit, který ta spolupráce vy versus Mox jste nám do toho vnesli a prostě téměř jste nás od toho odizolovali. Takže to je z hlediska strašáku ten hlavní, byrokracie. Pane Brinač, moc vám děkuji, jsme dostali tady tuhle příležitost té výstavby, doručili jsme tu naši službu jako takovouhle, děkujeme vlastně i za tady ten den, jsme tady mohli jak natočit, tak udělat tady ten příjemný rozhovor a budu se případně těšit na další spolupráci nebo na další peřiny jako takový. Já taky poděkuju, šlo to fakt hladce, jsem spokojený a myslím, že jako důkaz bude to, že vás určitě přizveme do dalšího výběrka, protože tady se budeme určitě rozšiřovat. A to si myslím, že je dostatečný důkaz toho, že jsme opravdu byli spokojení. Jo?
Každopádně perfekt. Děkuju moc. Děkuju moc. Díky.